Čau, já jsem u dnešního videa a v dnešním videu podařilo získat Titanic kapibaru. Jestli chcete vidět, co mi všechno lidi nabídli, tak se dokoukejte až do konce, protože ke konci videa bude soutěž, kdo bude tajný kód, takže se dokoukejte až do konce a jo, jdeme na to. Let's go, půjčíš teda index. Půjčíš teda index do videa na 10 minut. Offer nebo zálohu? Nemám moc zálohu. Kamu, kdyby to bylo redeemnutý jim? Já si přidám Honzix, ano. Když tak, už mi jedno Titanica půjčoval Roman, což mu děkuju, takže Romana už se může klidně zeptat, jestli je, jestli to. A než si mě, jo. Že mi to dáš pak back. Dám! Kam už jedno, už Roman mi půjčoval Titanica, mám to aj na videu. Od kam, let's go, let's go. Má, že by další Titanic index, už mám dva Titanicy v indexu. Já chci exkluzivu, okay, okay. Let's go, může být další Titanic v indexu. Let's go, máme další Titanica v indexu, let's go. Teď si musíme hnedka otestovat Titanic kapibaru. Vypnu si trady borsy, let's go. Let's go. Máme dalšího Titanica, který kapibara je prostě tatáně hezká. Skemni ho, come on, BTF, proč bych měl skemovat. Bych šel, aby lidi dali oferky. Medvěd, čučo, nechej si, kamo, ne, ne, kamo, dám ti ban, nebudu nikoho skemovat. Okay, nevím, jestli odpovídá, ale když tak sleduje stream, jdeme do propazy a schválně co lidi nabídnou. Kamo, já jsem napsal 3 fka, kámo. OK, jako to jsou solidní, juče. OK, kámo, to, kolik toho nabízí? OK, jo. To už je něco přes trilion, možná 2. Čiže to je vzal ten komentář zase o tom video. Kamo, ty huge flopy. Hej, kámo, ten týpek, Honzix, hej, Honzix, mám to brát. A podle mě ne, máš 10 huge, ale má to Titanica. Jen trilion. Women. Osm huber, to si myslím, že je absolutně nevýhodný. Easter cat, kámo. Napíšu. Trading Titanic Capybara, send me offers. Kámo, to se seká, jak se měla. Hologram Titan, lucky, kámo. Ještě on je signed, mám to brát. Jdeme na kosmik, borci, jdeme na kosmik. Právě vám jdu ukázat kosmik values, kde uvidíte ceny. Takže tady máme Titanic Capybaru 6-6 a to je Mystic Corgi 6-6, ok, tak to je... Už to zavání s kemem. Ok, jo, chápu, že prostě dá si win, ale on chtěl ještě adnout. Jako je podepsaná, jo. No já ti to půjdu vrátit, jdem na normální server Honzixy a já ti to jdu vrátit. Půjde dolů zítra. Nevím, já si pravdu, buď prodat ty huge, anebo vrátit, takže se tu joini, Honzixy. Nevím, jestli tu není něco dobrýho k snědku, takzvané. Ok, tady to máš, kámo. Nice, tady máš. Můžu, díky moc. A teď je no, skem. Ne, bych ho neskemnul. Díky moc. Jsi mi to jenom půjčil. Máš zač, přesně tak. Plus tu máme giveaway, že za každých 100 likeů vám dám jednoho hypomelouna. Takže jestli chcete ty hypomelouny, takže si hoďte odběr se zvonkem, like na video a dolů do komentáře napište váš nick plus kapibara. Nebudu to hodnotit, jestli jsou gramaticky dobře, nebo správně, špatně, to prostě jedno, prostě napište kapibara, svůj nick, hoďte si odběr se zvonkem, like a jo. My se zase vidíme u dalšího videa, čau.